Spící mozek uklízí. Jsem Lucie Uhlířová, kraniosakrální osteopatka s velkou vášní k vědě a dneska vás seznámím s tím, co mozek dělá v noci a jak překvapující a úžasné to je, protože je to úplně něco jiného, než dělá ve dne. V Kodani v roce 2014 naši práci, která se do této doby zdála takovým velkým vůdů, vlastně ukázali, že funguje, že se opírá o vědecké základy, o vědecké poznatky. Kodaňský tým z Kodaňské univerzity tehdy představil glymfatický systém mozku. Musím říct, že nám velmi pomohl v tom, aby osteopatie nebo kraniosakrální terapie byla uznána jako naprosto normální vědecká metoda, která právě pracuje na kraniosakrálním systému kránium, hlava, sakrum, kost křížová, mezi tím polouzavřený hydraulický systém právě mozkomíšního moku. A jak to teď souvisí s tím spaním a s tou nocí? Za prvé, souvisí to tak, že většina neurologických chorob začíná velmi plíživě tím, že nemůžete spát, nebo že spíte špatně, nebo že se v noci budíte. Je to, řekněme, taková kontrolka, která nám něco říká. Třeba védský lékař se vás zeptá na to, jak spíte, protože pro ně je to jeden z ukazatelů zdraví, stejně jako radost anebo pravidelné vyprazdňování. V noci váš mozek podnikne takovou naprosto nečekanou věc, a to, že začne uklízet. A pokud ta uklízečka uklízí špatně, není tak silná, není tak zkušená, tak se může stát, že občas něco zůstane neuklizeno a to tam potom vytváří kyselinu močovou. Bavíme se o zbytkových proteinech, ale aby to všechno bylo ještě zajímavější, tak si představte, že to samé se děje hlavně v počátcích spánku. Děje se to stejně tak i v meditaci, proto je meditace, řekněme, takovým dobrou technikou, jak vlastně spánek můžeme i lehce nahradit. Co se tedy děje, když usneme? Když usneme, projde mozkem vlna, elektrická vlna, a ta řekne všem neuronům, pozor, je tady uklizečka a oni udělají neuvěřitelnou věc, která je strategií mozku a to, že se všechny neurony začnou zmenšovat, doslova se začnou stahovat a vytvoří cesty pro astrocyty a pro promytí mozkomíšním mokem. Je to velmi zajímavá věc, protože se to opravdu děje, hlavně v těch prvních fázích toho spánku. Co se vlastně odstraňuje? Odstraňují se zbytkové proteiny a yoga říká, každý den můžete být jiní, každý den je nový začátek a přesně takhle to funguje. Právě ty zbytkové proteiny jsou vlastně takovým důsledkem naší činnosti, našeho myšlení, našich myšlenek, práce právě těch neuronů, neuronových sítí. A doslova oni tvoří vaši náladu, vaše pocity, vaše emoce. To, co vidíte kolem vás jako svět, je vlastně vytvářen vaším mozkem. A co se děje, když tahle uklízečka uklízí špatně? Některé místa právě s těmi zbytkovými proteiny se začínají doslova kazit a začíná tam produkce kyseliny močové, která žere leptá. Proto se tvrdí, že tyto nemoci neurologické jsou degenerativní. To znamená, že vlastně, když už máte poleptáno, tak je vlastně nutné nahradit, řekněme, ten neuron jiným neuronkem, který do té doby spal. Protože těch neuronů, vlastně těch náhradních neuronů, my si je pěstujeme, oni jsou takové neuronové zahrádky, ale zase o tom jako někdy jindy. Teď se vraťme k tady tomu. Takže vlastně proč se to děje teď mnoha lidem? Důvody jsou dva.
Tento systém mozkomíšního moku prochází v mozku podél hlavních tepen a žil. Je to taková kobliha, představte si tepnu žílu a kolem ní doslova takový tunel, ve kterém vlastně vede mozkomíšní mok. On se rozleje do toho mozku, astrocyty mu vlastně pomáhají čistit mozek a to se děje v noci, přes den se tohle neodehrává. Ale proč je toho teď tolik? Proč máme tolik vlastně Alzheimeru, Parkinsonu a nosíme si je ve svých hlavách? Je to proto, že proteiny jako takové mají velmi vysoký... mají v naší stravě prostě velký podíl. A díky nepohybu zase klesá rytmus mozkomíšního moku a slábne i v důsledku silného fasciálního stažení těla, čili stresu. No a dejte si to všechno do dostačujících podmínek a vytvoří se vlastně něco, co tam špatně funguje. Špatně to funguje leta, ten glymfatický systém mozku se zanáší plaky a je z toho Alzheimer nebo Parkinson nebo nějaká neurologická porucha. Je velmi dobré, že už tomu ta věda rozumí, ale stále místo odstranění příčiny bohužel hledá tu zlatou pilulku. Ta příčina, že se nehýbeme a že nemáme silný rytmus, se dneska ukazuje na tom, že existují přístroje. Je to, řekněme, krásné zobrazení, které jste mohli vidět u mého videa o dechu života. Tak právě ten rytmus toho mozkomíšního moku lze měřit. A když se budu opakovat, ráda vám tady znovu vlastně řeknu, že ADHD děti mají velmi rychlý rytmus toho života, jo? Čili velmi rychle se vlastně napouští ta kapalina, vzniká ta kapalina mozkomíšního moku a oni za to platí neschopností se soustředit. Jo? Ale řekněme, člověk v komatu má kolem 4 až 5 zdvihů té tekutiny, čili jako vlastně jenom minimálně se tam vytváří nový mozkomíšní mok, nebo on se vytváří, ale proti zdravému člověku velmi málo. A zdravý člověk je nějakým průměrem. Říká se, že vlastně 12x do minuty by měl vlastně protéct tím mozkem ten nově vzniklý mok a vlastně on míří přes všechny komory do durálního vaku, ve kterém plave mícha. Takže tohle je naše vitální síla, tohle je ten tuhý kořínek, který máme, případně nemáme. A proč vlastně, řekněme, vznikají kromě masa, kromě velké produkce vlastně toho, že jíme hodně masa, jíme hodně proteinů a ty potom vlastně přichází hodně do toho mozku a zanáší ho. Zajímavé je, že v 60. letech v Americe vznikla studie, která mapovala právě jedení masa a byla vytvořena kontrolní skupina, tehdy čítala kolem 2000 lidí a vlastně těch 2000 lidí se rozdělilo na dvě skupiny a jedna skupina dál jedla maso a druhá skupina právě byla vegetariány. Co se dělo, je docela zajímavé. Ten experiment trval 13 let a po tu dobu vlastně se ukázalo, že konce toho experimentu se nedožila žádná skupina, která jedla maso, nebo nikdo z ní, kdo jedl maso. Ale vegetariáni vlastně ukázali cestu, možnou cestu, že vlastně my můžeme tomu glymfatickému systému odlehčit. A právě tohle je docela takovou dobrou myšlenkou pro to, jak nehledat tu pilulku, ale vlastně hledat příčiny třeba v přejídání masem nebo hledat příčiny v nepohybu. Právě pohyb mozkomíšního moku je hodně řízen srdcem, srdečním rytmem, rytmem dechu, ale také uvolněností těla. V noci nebo v meditaci vždycky bude lépe spát ten, kdo bude mít uvolněné fasciální sítě, čili
člověk, který je schopen velmi dobře používat parasympatické nerstvo, tedy nerstvo na uvolnění. Ke spánku bychom měli přistupovat jako k léčivé vodě. K tomu, že náš mozek opravdu potřebuje se vyčistit. Víte, jak jste nevrlí, když se to náhodou nepovede, a nebo unavení. Právě proto, že tam sídlí naše vitální síla. Ten glymfatický systém mozku je podrobován dalšímu zkoumání, kdy se to doslova rozpitvává do úplně hlubokých niancí pro pochopení, které látky, kdy, proč a jak a za jakých okolností. No prostě uvidíme, kam ta věda pokročí, zase za rok, za dva budeme moudřejší. Teď ale víme, že i některé právě kardiovaskulární choroby nám vlastně napomáhají té špatné funkci právě toho tepu života, který já sleduju právě v té kraniosakrální terapii, v té osteopatii. Prostě sledujeme právě tu vitalitu toho mozkomíšního moku jako nejvzácnější tekutiny na světě. Tak a jak si můžeme pomoct? Já navrhuji jednu věc, začít velmi cíleně si dělat čas pro sebe, který mi dovolí z toho rychlého toku, toho všeho, co musím udělat, vykročit a dostat se do relaxace, do použití právě toho jiného nervstva. Také je velmi vhodné si uvědomit, že bychom se na spánek měli připravit, že je to lék a abyste byli schopni velmi dobře léčit svůj mozek a uklízet ho, tak je třeba povolit, uvolnit zbytkové napětí z toho dne. Ukazuje se jako velmi dobrá strategie poslouchat třeba hudbu, která vás uvolňuje, nebo relaxovat, nebo večer meditovat, nebo se dobře pomilovat. To všechno uvolňuje zbytkové napětí. Takže příprava na spánek by měla být součástí vašeho života, právě proto, aby jsme ho, řekněme, mohli žít velmi dobře a zdravě. Další věcí, kterou proto můžete udělat, je poslouchat svoje tělo v tom, kolik toho masa skutečně potřebujete. Každý jsme jedineční a každý budeme mít tu míru toho masitého jinou. Říká nám to Ajurvéda, ukazuje nám tři typy vlastně těch doš, jejich prolnutí a ukazuje nám nádherně, že někdo uplatňuje ve svém životě více princip proudění, to jsou ty váty, někdo princip energie, to jsou ty pity a někdo vlastně princip právě toho tvaru a to jsou ty kapy. A když to vezmu, tak každý ten typ má jiný spánek, jinak hluboký spánek, jinak ten spánek zasahuje do toho zdraví toho těla jinou měrou. Takže je na vás, abyste uvážili, kdo jste vy a začali vlastně vnímat to tělo, vnímat ho, kolik skutečně toho masitého nebo proteinového je nutné přijmout, jestli byste to nemohli nějak jinde nahradit. A apeluji hlavně na ty, kdo se s tím setkali ve své rodině, protože tam určitě bude nějaká uklízecí predispozice toho mozku k tomu, že třeba ty cesty jsou užší, než je obvyklé. Takže vnímejte svoje glymfatické cesty. Já vám k tomu ještě řeknu, že glymfatický systém má opravdu něco velmi společného s lymfatickým systémem. A to tak, že právě na krkavici nám ústí glymfatický systém do lymfatického systému. Takže my třeba cvičíme kraniosakrální jogu, ta kraniosakrální joga je právě zaměřená na to, aby rozproudila mozkomíšní mok, aby dala tu dynamiku vašemu životu, vrátila vám energii, vrátila vám dobré srdce a dobrý dech.
A právě tohle čištění, vlastně, které vchází do toho lymfatického systému, se zohledňuje i v té kraniosakrální józe, ve které my děláme cviky právě i na ten lymfatický systém, aby se rozproudil. Spící mozek uklízí a vy vždycky, když budete uklízet doma, tak si uvědomte, jak dobře spíte, jestli je dobře uklizeno i ve vašem mozku.